Geizer je přední světový výrobce kvalitních nožů. Společnost věří ve skvělý produkt, vyrobený z vysoce hodnotných materiálů pomocí funkčních procesů. Její vášeň pro rozvoj firmu spojuje s profesemi, pro které své nože vyrábí. Řezníci a profesionální kuchaři z celého světa na nože od Geizeru přísahají. U opravdu dobrého nože jde o víc než jen o čepel a rukojeť. Je potřeba expertíza, řemeslo, cit pro přesnost a schopnost výběru materiálu. Každý den se tu vyrobí víc než 8 000 profesionálních nožů. Proto jsou lidé, kteří tyto produkty vyrábí, tím nejcennějším, co Geizer má. Lidé tu věří v silné a dlouhotrvající pracovní vztahy. Do budoucnosti hledí s tradičními hodnotami. Těžko by někdo mohl vyrábět nože udržitelněji než my. 2500 různých produktů, každý se svými vlastními silnými stránkami. Díky průběžnému dialogu se zákazníky se tento sortiment neustále vyvíjí a drží krok s dobou, co se týče funkčnosti, formy i zachování zdrojů. Už od roku 1776. Protože milujeme svoji práci.